listnaté a jehličnaté okrasné dřeviny. Například růže, šeřík, rakitník, břišťál, hortenzie, magnolie, pěnišník, plamének, vajgélie, vistárie, zlatice, zlatý déšť, borovice černá, sipřišek, jedle stříbrná, tuje a tis. Množení. Okrasné dřeviny se množí. Dělení a kopčení. Výmutím z půdy a roztrhání nebo rozřezáním mateřského kořene a nebo odkrojení říčem získáme několik sazenic dalšímu pěstování. Hřížení. Hřížení spočívá v ohnutí vhodného, většinou jednoletého výhonu mateřské rostliny. Co nejmenší oblouk a potopení jeho části nebo celého výhonu do půdy. Až do zakořenění je výhon spojen s mateřskou rostlinou. Půda nemá být těžká ani příliš vysychavá. Vhodné je mírně zvýšit její kyselost pH. Množení dřevin dřevitými zimními řízky. Řízky upravíme asi na velikost tušky. Většinou řežeme takzvaně na očko. Spodní řez je výhodnější šikmý. Ve svazcích pak řízky ukládáme do jara ve vlhku a chladnu. Výhodné je zahrabání svazku hlouběji dohromady písku, kde dobře přezimují ve stabilní teplotě i vlhkosti. Řízky lze píchat na jaře přímo do záhonu s propracovanou lehčí zeminou. Výhodnější je rozprostřít na záhon černou folií a její okraje přihrnout. Výsevy semen. Tento nejpřirozenější a nejproduktivnější způsob přináší vitální potomstvo přirozeného vzhledu. Můžeme jej ale používat jen u druhů, které produkují u nás klíčivá semena a u nich si většina potomstva zachovává žádoucí vlastnosti. Semena sázíme na jaře nebo na podzim přímo do půdy. Některé rostliny se předpěstovávají ve skleníku. Semena se na jaře zasazují do jednotlivých kelímků a předpěstovávají se tak v teple. Teprve větší rostlinku zasazujeme do půdy v teplejších obdobích, po mrazících.